web CNN Prima.cz to není jen důvěryhodný informační servis 24 hodin denně, ale jsou to konkrétní témata a rady, které se týkají tisíců lidí v České republice. Jak zvládnout zdražení hypoték, co dělat s rostoucími cenami za energie, kam se vydat o prázdninách, nebo jaké bude počasí a co je nového ve světě celebrit. Sledujte nás na CNN Prima.cz nebo na sociálních sítích a buďte u toho.